Takže mám tady stabilizovaný zdroj laboratorní 25,3 V, stejnosměrný napětí, omezený proudově, když to teď dám do zkratu, tak omezený proudově na 1,8 A přibližně. Potom tady mám Orion Victron Energy převodník z 24 V na 12 V. Tady je vidět, že 24 V, maximálně 40 V se připojí na černou a červenou. To znamená, tady mám červenou. Takže zapojím černá a červená. Tak a jde to do zkratu okamžitě. Tady je vidět, že nebylo nic ve zkratu na výstupu. A ještě je tam slyšet i takovej šumivý zvuk, jestli to tam bude slyšet. Můžu ještě zvednout tu napětí na 27 V. Úplně stejný problém, zkrát. Takže takhle určitě to nemůže fungovat.